A díky vám všem, že jste přišli. My jsme sami byli strašně moc zvědaví, těšili jsme se, jaký bude publikum. Jsme teda Petr a Adéla Muchovi, jsme manželé, nějak tak shodou okolností tím jménem. A trošku řeknu pár slov o nás, potom bychom se pustili do tématu. Připravili jsme pro vás takových pár, já nevím, myšlenek, námětů možná, který doufám rozbouřejí trošku naše přemýšlení o světě, o globálních výzvách. A potom budeme rádi, když v té druhé části bychom mohli společně o tom mluvit a vy byste určitě, každý z vás, měli k tomu svoje postřehy a nějaké svoje zkušenosti, takže ten čas tam bude. Máme 1,5 hodiny, tak zkusíme se do toho vejít. Pár slov k nám tedy. My se profesně oba věnujeme vzdělávání, pracujeme jako vysokoškolský pedagogové, badatelé trochu. Petr spíš v oblasti sociologie, náboženství, historie, kultury, historie architektury a v současné době učí na různých školách tady v Praze. Takže ani nebudu vyjmenovávat kterých, protože to je takový ještě na speciální debatu možná. A já teďka v současnosti učím obor, který se jmenuje pastorální teologie. Já tomu říkám tak jako, když to chci někomu přiblížit, to je taková sociologie církve a sociologie víry. Učím to na univerzitě v Rakouském Linci a je to velmi podnětný prostředí, kdy promýšlíme, co vlastně s vírou a s křesťanstvím v dnešní době do budoucna, jestli vůbec něco. Tak to děláme profesně a jinak jsme vlastně takový tým, taková dvojka v oblasti i služby nějaký právě spirituality, modlitby, trochu kontemplativní témata a tak. Takže teď jsme vlastně až s Azorem tady na místě zjistili, že my vlastně jsme tady místní domácí na Fortně. Je to vlastně naše teďka v současné době hlavní působiště, kde pořádáme různý semináře, kurzy, meditační různý stišení, víkendy a takové další věci. Všechno možno najít na webu Fortny. A jinak ještě asi 15 let jsme členy akademické farnosti u Tomáše Halíka, takže to je ještě naše taková druhá noha. My vždycky jako měníme tam mezi tím starým městem dole u Vltavy, pak zase sem nahoru na hrad a podle nálady, co potřebujeme, tak tam se přesouváme. Takže jsme strašně rádi, že vlastně tu jste a vlastně vás trošku můžeme přivítat jako domácí. No a možná rovnou se pustíme do tématu, dám slovo. Jo, dobře, tak Petr, prosím. Ještě jsme měli vlastně zmínit, že jsme oba taky skauti. To je pravda, to vlastně to není tajný, jo, to je jenom, že jsem to zapomněla. Jsem ráda, že jsme dostali místní šátky. My jsme vlastně skautovali už za komunismu v různých těch podzemních ilegálních oddílech, jako oddíl Lungturo a Bílý Albatros a tak. Takže kdo něco z toho znáte nebo máte nějaký blízký, tak tam jsme vyrůstali a někteří z nás vůdcovali. A takže nám důvěrně můžete říkat grizzly nebo skipy. To jsou naše přezdívky. Tak děkuji Adéle a já k tomu ještě možná dodám to, že jsem tady za sebe ještě rád z jednoho důvodu, že vlastně u zrodu nebo jakéhosi znovu zrození lesní školy vlastně stál i můj tatínek Váša Mucha na začátku 90. let, takže vlastně tak trošku jsem tady se napojuju na jeho stopu, což je milé, protože on už nás sleduje docela dlouho z nějakých těch horních skautských výšin. Takže myslím si, že je tady nějak taky svým požehnáním přítomen.
To je jedna věc. Druhá věc k tomu tématu. My, když jsme dostali tu pozvánku, tak tam bylo tak tajemně napsáno, abychom představili nějaké téma, kterým se zabýváme, zajímavé téma, kterým se zabýváme. Takže jsme se tak jako zamýšleli, co by bylo asi z témat, kterými se zamýšlíme, a ono jich je strašně moc. Ale pak jsme si řekli, protože jsme pak viděli to vaše obecné téma, minulost, přítomnost, budoucnost, a navíc bylo v té prosbě případně zaměřit se i nějak na otázky společenské odpovědnosti. A tak jsme vlastně jako generovali téma, které spolu docela často řešíme doma, vlastně oba teologové, takže to řešíme to téma jak trošku teologicky, tak zároveň oba dva jsme hodně angažovaní ve společnosti, v různých aktivitách, od nějakých místních, komunálních, přes různý místně český, třeba s nějaký neziskový aktivity. A já jsem zároveň aktivní v iniciativě, kterou tady začal před skoro 30 lety Václav Havel, a jmenuje se Fórum 2000. A je to vlastně taková globální platforma dialogu a bych řekl taková občanská iniciativa par excellence. No a protože právě máme tak nějak nohu v oblasti duchovní jednu a druhou právě v tom veřejném sektoru nebo v nějakém občanském sektoru, tak nás napadlo propojit tyhle dvě oblasti, trochu se zamyslet nad tím tématem společenské odpovědnosti nějak provázaně. A budeme trochu improvizovat, a tak se nalekněte, když občas budeme lovit. Je to nové téma, ale budeme zvědaví samozřejmě i na vaši reakci, a kdokoliv byste k tomu měli nějaké své postřehy, tak to bude vítaný. Těžký něco k dodání na úvod? Ne. Takže já začnu k tomu tématu samotnému. Tak doba, ve které žijeme. To je první věc, takové východisko, které jsme zvolili. Vy máte právě v tom tématu vztah k minulosti, přítomnost, ale zároveň nějaký pohled do budoucnosti. Když se dneska koukneme na tu dobu, ve které žijeme, tak ona není zas tak moc uspokojivá. Ta doba začíná, možná, že žijeme v době, která už mnohými je nazývaná opravdu dobou změn, výrazných změn. Dokonce se tak trošku otřásají některá jaksi východiska, paradigmata, na které jsme byli desítky let zvyklí, že jsou v pořádku. Vidíme prostě erozi demokracie, vidíme najednou velkou erozi pojmu pravdy, objektivní informace, vidíme napadání spousty jaksi nějakých axiomů, na který jsme byli zvyklí. Ta doba je opravdu dobou velkých změn a výzev. Dokonce tady mě oslovuje to, co říká dnešní papež František. On říká, že nežijeme jenom v době nebo v epoše změn, ale že tahle doba je spíše změnou epochy. To znamená, že opravdu žijeme v době asi výraznějších proměn, než jsme si možná ještě před nějakými roky, ale určitě dekádami představovali. My za chvilku se k těm tématům nebo k těm výzvám vrátíme, ale chci říct, že ta doba vlastně je velice náročná. Jo? Vidíme, že v mnoha lidech to vyvolává určitý obavy, strach, napětí, vidíme rozdělení ve společnostech, napětí v řadě společností, včetně té naší, polarizace, která tady dlouho nebyla. Vidíme, že mnoho lidí se bojí jakéhosi chaosu, kolapsu, že rostou takový ty fenomény jako preperství, jo, takový ten survivalismus, jo, příprava na nějaký kolapsy společnosti, lidi se připravují
shromažďováním potravin a tak. To jsou prostě jevy, které tady dlouho nebyly a nebyly potřeba. To znamená, je vidět, že v té společnosti roste obava, strach, nejistota. A samozřejmě pak jsou ti, kteří ten strach a ty obavy rádi zneužívají, takže vidíme potom si podnikatele se strachem, zejména v té politické sféře, vidíme rostoucí populismus, který vlastně na tom tématu strachu nějakým způsobem kapitalizuje, parazituje a zneužívá to. Ale my z našeho pohledu, jak bych řekl, duchovního, možná i teologického, musíme říct, že je tady prostě spousta důvodů k naději, optimismu, že se nemusíme bát. Ta společnost prochází výraznými změnami. Oni třesou základy té společnosti a možná ještě zažijeme dokonce ty otřesy ještě větší, než byly doposud. Ale jsou tady zároveň procesy a nějaké znamení naděje, které právě ukazují, že nějaký pozitivní procesy jdou zase proti těmhletěm rizikům. Že jsou tady nějaké jako orgány v té společnosti, orgány, možná spíš bych řekl instituty, fenomény, které zase pomáhají nejen ty změny se s nimi vyrovnat, ale možná dokonce ty změny nazírat novým způsobem tak, že se stávají opravdu výzvou pozitivní, jako výzvou k nějaké změně, k lepšímu, k nějakému, dneska je strašně populární slovo upgrade, tak k nějakému společenskému upgradeu. A o tomhle bychom právě chtěli krátce dneska mluvit, zamyslet se, nabídnout vám vlastně úvahu nad tím, co může být tím zdrojem téhle naděje v té společnosti dneska. Pokud máme čelit těm výzvám, těm proměnám dneska, tak potřebujeme umět číst znamení času. Správně chápat ty proměny, ty procesy. Potřebujeme někoho, kdo dokáže interpretovat to dění v nějakém širším kontextu. Zase tady se vracím k tomu zastřešujícímu tématu. Abychom porozuměli dnešku a těm výzvám, potřebujeme kouknout trochu do minulosti. Potřebujeme mít nějakou i intuici budoucnosti, schopnost nějakých vizí. A to nám potom může umožnit, to je hezký český spojení, to nám umožňuje nějak nazírat ty otřesy, ty změny, ty výzvy s nějakým kreativním potenciálem. A podmínkou je k tomu právě mít tady někoho v té společnosti, kdo pomůže identifikovat třeba ty klíčové témata, co jsou ty systémové problémy, které je potřeba řešit a které problémy jsou třeba odvozený, sekundární, který nemá cenu tolik, nebo se na ně soustředit. Odlišit příčiny od následku. Jo? Třeba dneska v té společnosti vidíme řadu problémů, které jsou spíše následky nějakých klíčových dějů a když se jen zalepují díry, to znamená řeší ty následky, tak to nevede k nějakému řešení. A já bych naopak řekl, rizikem je, že dneska zrovna populisté rádi zalepují díry těch následků, staví se do rolí různých spasitelů, ale neřeší podstatu, neřeší ty příčiny. A to je ten problém. A my potřebujeme pojmenovat ty příčiny. To je něco, co musíme jít ke kořenům těch problémů, těch změn, těch výzev. Jo? A pochopit je, uchopit je. A to si myslím, že je opravdu funkce té společnosti, nějaký dár, nějaká schopnost, kterou dneska potřebujeme víc než dříve. V dobách těch epochálních změn je to daleko důležitější. V té tradici duchovní se téhle funkci nebo téhleté schopnosti nazírat věci nějak v podstatě, být schopnost
číst to znamení času, to pojmenovat ty klíčové témata doby. Tomu se říká role profetická, prorocká. Obojí je možný, ono to profetický je taky české slovo. Profet, prorok, to není někdo, kdo předpovídá budoucnost, předpovídač budoucnosti, věštec. Byť to ten pojem je někdy takhle přeneseně používán. V tom původním slova smyslu prorok, profet je spíše někdo, kdo je schopen dobu nebo události interpretovat v nějaký širší, hlubší perspektivě. Typickým obrazem nebo příkladem jsou proroci v té části Bible, které říkáme Starý zákon. To byly většinou osobnosti, které nějak citlivě vnímali to dění a byli schopni postavit ty děje, ty události do nějaké perspektivy vyšší. Lidově řečeno byli taky jaksi schopni vidět to božíma očima. Jo. Reprodukovali boží pohled na věc. Ale my to můžeme nazvat trošku víc takovým širším jazykem, nemusíme hned to nazvat náboženským jazykem. Můžeme mluvit o nějaké vyšší, širší, možná transcendentní perspektivě. To znamená, lidé, ty proroci, byli lidé schopni vhlédnout hlouběji, do hlubších souvislostí. A zajímavé je, že často tyhle proroci nebyli lidé, kteří moc mluvili. Někdy máme záznamy třeba prorockých knih v Starém zákoně, ale zároveň často to byli lidi, kteří mluvili spíš činem. Že toho moc neřekli, ale něco dělali, něco uskutečnili. Ta jejich činnost, ten jejich úkon, nějaká viditelná událost, za kterou stáli, byla tím jazykem. Tím poukázali na nějaký problém. Něco nasvítili, jo? Něco, co třeba bylo opravdu problémem v té společnosti. Někdy kriticky velmi. Jo? Někdy tím úkonem už nabízeli nějaké řešení. A tohle to se nějakým způsobem děje v dějinách i nadále. Ten příklad starozákonních proroků se potom oblíká vlastně v dějinách západní civilizace do různých forem. Můžeme mluvit o těch velikých postavách duchovních. Katolická tradice jim říká svatí, mnozí z nich třeba byli taky takový prorocké osoby, schopní nějak pojmenovávat ty témata a nějakým způsobem je uchopit z hlubší perspektivy. Ale zároveň velké postavy filozofie, řada z nich byly třeba velké profetické postavy. Zajímavé je, že nejen ale takovéto viditelné postavy západní dějin, ale že mezi takový proroky jsou někdy počítají nám známí spíše z pohádek různých klauni a šaškové, kteří bývali u těch středověkých královských dvorů, děkuju já. Že to byli lidi, kteří tam měli za cíl dělat nějakou zábavu. Ale vidíme i v dějinách, že řada těch šašků byli vlastně poradci těch králů. Třeba. A oni to byli jediní lidé, kteří třeba měli dovolení do očí tomu králi říct něco kritického. Tam byl velmi přísný, často tam byly velmi přísné pravidla chování, jednání, diplomacie. Klaun, šašek třeba na tom královském dvoře měl jediný povolení tomu královi postavit třeba zrcadlo. To znamená, že často i tyto osoby, klauni, šašci a tak dále, mívali tu roli, neříkám všichni, mívali tu roli těch proroků doby, kteří něco jako nasvítili, pojmenovali. Zajímavé ještě, když já se části taky věnuju té spirituální historii
východu, východního křesťanství a tam existuje fenomén, kterému se říká jurodiví. To jsou vlastně jako velké duchovní postavy těch východních křesťanských dějin, které na první pohled vypadají jako šílenci, blázni. Oni si často taky říkali blázni pro Krista. A byly to postavy, které často se chovaly excentricky. Dělali prostě divný kousky, sehrávali různé scény na veřejnosti nebo vystupovali s nějakými symbolickými jaksi teatrálními úkony, kterými někoho něco chtěli pojmenovat, na něco upozornit. A většinou velmi provokativně. Často to jsou postavy, které zároveň třeba ta východní křesťanská tradice považuje za mystiky. Že to byli lidé, kteří měli nějaký hluboký intuitivní vhled do nějakých duchovních skutečností, ale pojmenovávali to opravdu často nějakým takovým bláznivým způsobem. Jurodiví. V té byzantské a pak později ruské tradici toho najdeme hodně. Dneska, když se koukneme do dnešní doby, tak třeba v té dnešní teologii, tedy naší západní, se objevil znovu, není to úplně nová věc, ale objevil znovu ten pojem nebo disciplína kairologie. Kairologie, vycházející z toho řeckého kairos, což znamená čas, nebo spíše správný okamžik, vhodný okamžik. Často to používáme, to je kairos, teď to máme udělat. Jo. Na rozdíl od chronos, což v řečtině znamená ten plynoucí čas, ten nekonečný, ten materiální čas, ale kairos to je ten moment, kdy je ten čas něco udělat, nebo kdy nastala ta vhodná příležitost. A kairologie, ono je to známo i ve filozofii, dneska dokonce se používá kairologie i v teorii managementu, kde je správný čas třeba na změnu týmu, jo? Nebo na správný obchodní projekt třeba a tak dále. V té teologii, nebo bych řekl v té duchovní vědě, třeba hodně o tom mluví ten zrovna rakouský teolog Zulener, který říká, že vlastně dnešním posláním církve, ale vůbec celé, jaksi lidí, kteří se věnují nějaké službě ve společnosti, je opravdu ptát se nějakou, jak by při volbě správných prostředků ptát se na tu nějakou vyšší perspektivu. Kdo, nebo jak by jednal, je to teolog, tak říká, jak by teď jednal Kristus, kdyby tady byl, jo, nebo Bůh, nebo tak. Tomáš Halík hodně používá taky ten pojem kairologie. On to dává do souvislosti jako s hermeneutikou, interpretace proměn té společnosti, což nám zrovna dneska se velmi hodí, když říkám vlastně rozumět těm změnám, které se dějí v tom hermeneutickém smyslu. A mluví o tom, že krize je vlastně sama o sobě kairos, že krize má v sobě každá krize a my jsme v nějakém období krize, nějakých přelomů, že je to vždycky čas příležitosti, je to vždycky nějaký kairos. Tak a tady už se blížím do toho klíčového okamžiku, řekl bych do druhé půlky, jo, hlídáme čas. A to je ta otázka, kde jsou ty proroci dnešní společnosti. Protože, jak jsem řekl na začátku v tom výkopu, řekl jsem, stojíme opravdu v době epochálních změn, nebo dokonce změně epochy. Vidíme spoustu výzev, které se za chvíli vyjmenujeme a které vlastně mnohé působí v mnoha lidech fakt úzkost, strach.
A řekli jsme si, nebo aspoň já jsem postuloval to, že ta společnost, a možná že jako duchovně založený člověk bych řekl, ta prozřetelnost vyšší vždycky v té společnosti probouzí nějaký cit, nějaký ten prorocký, profetický fenomén, který pomáhá uchopit ty témata a pomáhá je řešit, pomáhá k těm krokům dopředu. Kdo jsou ty proroci dneška v naší společnosti? Co jsou ty profetické fenomény, ti profetičtí lidé, ty proroci, které dneska potřebujeme? My jsme o tom doma trochu meditovali, diskutovali, kladli jsme si otázky, kdo by vlastně takovou roli v té společnosti dneska měl nejvíc zastávat. Říkali jsme si, no tak profetický, je to pojem náboženský, no tak církve. A když se koukneme na církve při vší cti, já jsem zrovna členem církve a hrdým členem církve, musím říct, že církve to bohužel moc neplní. Často jsou zaciklený v sobě, zabývají se moc sami sebou, bohužel, musím říct, sebekriticky uskříplí někdy až příliš v nějakých minulých formách a nejsou schopni často pojmenovávat věci dneška a budoucnosti. Jo. Ano, jsou tam velmi krásné profetické osobnosti často, jo, v těch církevních kruzích. Zaplať Pánbu za to. Myslím si, že jedna z osob stojících za tímto projektem, tady Fortny, je jedna z nich, nebo my spolupracujeme v akademické farnosti s Tomášem Halíkem, kterého já taky teda aspoň za sebe vnímám jako silně profetickou osobnost. Ale bohužel není to úplně pravidlo v církvích. Pak jsme si říkali, dobře, tak když ne církve, tak kdo se ještě zabývá takovým tím přece jenom nadhledem, tak akademici, univerzity, filozofové, to by mi dávalo smysl. Jo? Ale jeden problém tady. Možná dřív to fungovalo lépe. Dnešní věda obecně se strašně specializovala, což je fajn, ale zároveň jí to zneschopňuje nahlížet někdy věci v nějakém větším komplexu. A na ten profetický pohled, na to uchopení těch věcí v nějakých širších souvislostech, bohužel dnešní vědy a odborníci nemají často ten komplexní, širší potenciál, tu perspektivu. Vidíme, že prostě jsou to odborníci v dílčích tématech, ale chybí nám hodně ten komplexní nadhled v dnešní vědě. A tak jsme šli dál a došli jsme k závěru, a to vám chceme nabídnout jako hlavní tezi toho dneška, té naší dnešní úvahy, že vlastně tím největším profetickým fenoménem v dnešní společnosti je vlastně to, čemu říkáme občanský sektor, neziskový sektor. Ten sektor, ta sféra společnosti, kde lidé spontánně, často bez toho, aby je někdo k tomu vedl, že se chopí nějakého tématu, že ho pojmenují, že ho začnou dělat, že ho nasvítí, že se mu začnou spontánně věnovat. Možná ne všechny, samozřejmě neziskové organizace budou patřit do toho, o co nám dneska jde, ať do tohoto schématu, které vám chceme nabídnout. Ale je řada neziskových organizací toho civilního sektoru, které opravdu výrazně něco vyzařují, ze kterých jde víc než jenom pomoc v dílčí oblasti, které dokážou dokonce abstrahovat mnoho těch témat a problémů daleko lépe, než ty instituce, které jsem jmenoval předtím. A my si uvedeme pár příkladů, ale než k tomu dojdu, chci říct,
Proč jsme k téhleté myšlence, tezi, hypotéze došli? Přijde nám to, že když srovnáme dnešní občanský sektor a mnohé tyhle organizace neziskové, tak oni vyzařují vlastně něco podobného, co byly v historii ty velké postavy duchovní tradice nebo proroci ve Starém zákoně. Jsou schopni nezávisle tak nějak vystoupit třeba i trošku ven z těch oficiálních institucí a něčeho se chopit, něco udělat a dokonce nastavovat zrcadlo. Třeba to, co ta společnost nezvládá, to, co zapomíná, to, kde je nějaká díra, prostě, kde se zapomnělo na člověka. Trochu tak jako starozákonní proroci, když přišli za těmi králi a do očí jim řekli, hele, tohle to tady hřešíš, nebo tohle si nesplnil boží záměr. A krásný na tom je, že tyhle ty instituce se zároveň chopí třeba toho tématu. Na začátku často bývá i nějaká třeba charismatická osoba, která možná má nějakou hlubší intuici, jo, která se nějakého tématu, a v řadě těch neziskovek to je, že na začátku je fakt třeba i neviditelná osoba, ale zároveň obdařená nějakou schopností přece jenom vnímat věci v širším kontextu a nějak intuicí pochopit, hele, tady něco chybí, tady je něco potřeba, tady něco bolí a věnovat se tomu obětovat až. Samozřejmě je třeba stejně jako u proroků v minulosti zkoumat ty proroky. Měli jsme i falešné proroky v dějinách a řada z proroků taky neskončila úplně dobře. I dneska je potřeba rozlišovat i možná proroky dnešní doby. Myslím si, že na to existuje úplně stejný schéma jako před 2000 lety, když Kristus říkal, hele, poznáte je podle ovoce. Ono taky toho mnoho vznikne, ale jen něco nese ovoce, něco opravdu vykvete a opravdu jako přináší plody a je to opravdu chutný ovoce. Jo? Že i dneska je to velmi dobrý způsob rozpoznávání. A já už skoro končím, abych předal slovo zase Adéle, nebo respektive my teďka budeme hrát takový ping-pong v té poslední části, kde vám právě chceme představit aspoň pár příkladů, které jsme sami identifikovali, ale berte to, je to náš pokus. Říkám, děláme to jakoby trochu takový nový myšlenkový směr, novou takovou esej. Je možný, že třeba někdo budete mít i lepší postřehy v této oblasti. My jsme se prostě rozhlédli trošku po té naší společnosti. Ptali jsme se, kdo nějak svým nasazením pojmenovává ty výzvy, jo, dnešní doby a třeba je nějak odpovědně přebírá. Dokonce jednou jsem četl takový přirovnání, že vlastně ty neziskové organizace jsou často vtělením společenské odpovědnosti. To znamená, že prostě někdo fakt ucítí tu odpovědnost za ty a ty výzvy, problémy a vtělí je do nějaké akce. Jo? Tak kdo jsou tyhle proroci, tyhle iniciativy a zároveň se ptáme tu otázku, co nám vlastně říkají o výzvách dnešní doby. Co nasvítili za ty výzvy, za ty problémy v tom prostoru dnešní společnosti. A já začnu teda tím, jo, můžeme? Nebo chceš ještě k této části něco dodat? Halo, chci dodat, že jsi zapomněl na náš krásný PowerPoint a že takhle tady aspoň vám ukážu dva slajdíky a půjdeme dál. Já tam mám už plno dalších slajdů připravených. To je první, ano, to jsou ty klíčový.
pojmy a já jsem tady neřekl ten pojem veřejný profétismus. To znamená, jak si právě ty proroci toho veřejného prostoru. To je pojem, který jsem zavedl já. To si zapište ovšem. Takže já zase začnu a předám slovo vždycky tobě. Já budu ještě úvod k tomu neziskovému. A já, takže teďka právě předám. My improvizujeme. Protože máme strašných myšlenek a musíme je nějak skrouhávat, jo? Takže nebojte se, nebude to na další 2 hoďky, bude to rychlý. Jenom já bych navázala na to, když Petr mluvil o neziskových organizacích, neziskovém sektoru, občanském sektoru. To je samozřejmě ohromně široký pojem a pod tím si můžeme představit úplně cokoliv. Jo? Proto používáme ten termín trošku volně, ale možná dneska pro účely tady toho našeho příspěvku se zaměříme na nějaký reprezentanty, který už jsou trošku profilovaný, jsou větší, významnější v naší společnosti, ale možná i z vašich regionů znáte prostě úplně dílčí věci, něco třeba komunálního, co je velmi důležitý, tak třeba budeme hrozně rádi, když my vám nastíníme nějakých třeba 6 témat zhruba, tak třeba když vy přinesete vaše nějaké příklady z té oblasti. Co se týká těch nějak etablovaných organizací neziskových, tak to číslo mě docela šokovalo. 140 000 v naší republice. Takže když mluvíme jenom o těch vlastně, který jsou zapsaný legislativně jako nějaká organizace, třeba občanský sdružení už ne, ale zapsaný spolek, nadace, zapsaný ústav a podobně, tak je opravdu takovýhle obrovský množství. A ne, tady to nefunguje takhle. Jo, já jsem to teďka tady zmenšila, asi se takto. Slajdíky jsou strašně důležitý tam. Já jsem to taky zvětšila. Taky nevíš, OK. To bude tady. Takhle. No, teď to ukážem. Tak to je ono. Super. No. Takže jenom takový, mě zajímají hrozně ty příklady a ty empirické přístupy k věci, proto aspoň pár takových dat a nějakého přehledu. Definice neziskových organizací je samozřejmě ta, že je to nějaká organizace, uskupení, sdružení, který negeneruje zisk. Není to státní ani organizace, která by byla vyloženě garantovaná státem. Je to organizace, která se schází buď na nějaký zájmový bázi nebo na nějaký tematický. To legislativní dělení od roku zhruba 2014, myslím, kdy se to změnilo, je právě spolky, tedy zapsané spolky, nadace, nadační fondy, ústavy, zapsané ústavy, případně nějaké pobočné spolky a možná tomuhle rozumíte někteří z vás velmi, protože jste taky aktivní v některých, možná jste zakládali, psali jste stanovy a tak. Další druhý možný dělení je dělení tematický na zájmové nebo tematické spolky. To mě zaujalo moc, protože zájmové to jsou všichni ty, kteří se schází kvůli nějakému tématu. Vidíte tam i skauty, ale vidíme tam sportovce, hasiče, různí včelaři, zahrádkáři, myslivci. Tohle všechno, tahle veliká skupina patří pod organizace, pod skupiny, které se schází kvůli tomu svému zájmu. Co potom dál už dělají s tím tématem, to záleží na té konkrétní organizaci. Víme, že scouting je jeden z velkých významných organizací, která je uznávaná i velmi jako celospolečensky, ale která z těch zájmových je úplně největší. Tipnete si, která ta kategorie je úplně největší? Na 1000. Přesně tak, no.
Sport a sportovní organizace mají bezkonkurenčně nejvíce členů a je to vlastně největší platforma a možná známe, že v každé obci, vesnici najdete nějaký sportovní kluby, kroužky a tak. Můj brácha se nedávno stal na starý kolena myslivcem například, tak mi zase vypráví, jak to chodí u myslivců, což jsem nikdy v životě žádného myslivce neviděla. Ale je to taky specifická partička. Což si my skauti můžeme zvlášť říct, že? No a ty tematické, to je velmi jednoduchý, pod tím si každý představíme humanitární organizace, charitativní, zdravotnický, sociální, různý vzdělávací a i politický organizace, které nejsou třeba politickou stranou, ale je to servisní organizace nějaký politické strany. A ještě jedno dělení je možné využít, a to je dělení podle funkce. Servisní, advokační, zájmové anebo filantropické. Zase je to většinou vidět z toho názvu velmi zřetelně. Servisní organizace poskytují přímé služby, takže všechny třeba zdravotnický, charitativní, humanitární organizace poskytují tu přímou službu třeba klientům, lidem, kteří jsou v nouzi. Organizace advokačního typu bojují za práva nějakých menšin, třeba práva znevýhodněných, práva nějakých zájmů. Pak tady máme zase ještě jednou ty zájmové. Koníčky vedou prostě. A potom filantropické organizace. Sem spadají hlavně nadace, nadační fondy a ty skupiny, které vlastně finančně podporují tu neziskovou činnost. Taky určitě znáte pár sponzorů, znáte některý takový ty velký jména, některý možná třeba ve vašem místním provedení. No a my se teďka podíváme, to byl úvod aspoň takový jako do neziskového sektoru obecně a Petr by nám teďka nastínil 5, 6 zhruba takových témat, kterými jsme nějakým způsobem identifikovali jako ty znamení dnešní doby, dejme tomu posledních 5-10 let, témata, které jsou nějakým způsobem, neříkáme nový, ale třeba nově aktuální. Takže nebudeme se úplně zaměřovat na témata, které jsou s námi už 2000 let, to znamená chudí a staří a nemocní. Chudé máte mezi sebou vždy. Ale podíváme se na témata, které spíš v tom smyslu současné společnosti, které jsou nový a tím pádem ta společnost, možná i politika, možná i stát, si s nima úplně ještě neví rady. Vlastně hledáme teprve, jak to ošahat ten terén, jak tomu porozumět. Tak to jsou ty témata. Děkuji. Už to naběhlo. Děkuju. Ano, a já bych právě položil tu otázku řečnickou. A jsou všechny ty neziskové organizace profetické, jak tady zmiňovala Adela? Odpovědí by bylo určitě ne. Mnoho těch neziskových organizací opravdu skutečně fungují jako... Hasiči. No tak to by bylo na nějakou teologickou úvahu, jestli jsou opravdu profetický. Ale určitě ne všechny budou toho profetického charakteru v tom smyslu, o kterém tady hovoříme. Jenom některé z nich jsou vlastně tak nějak tím hlasem svědomí společnosti, které identifikují nová témata, nové výzvy, které jsou ve vzduchu a kterých se třeba zatím nezvládá ujmout ta společnost svými standardními mechanismy, institucemi. No a první téma, který nám vyskočil, když jsme o tom přemýšleli, tak nám přišlo, že to téma je téma demokracie, vlády práva.
Co je to za výzvu? My najednou dneska vidíme, a mluví se o tom velmi často, že demokracie je v ohrožení, že dochází k jakési erozi demokracie a vidíme to nejen u nás, kde je ta demokracie poměrně mladá, ale vidíme to v zemích západní Evropy a dokonce ve Spojených státech, že se co si děje s demokracií. Nějak zevnitř dochází k nějakým procesům jejich eroze, vidíme problém populismu, to znamená lidí, představitelů, kteří, možná bych řekl, na té erozi i trochu parazitují. Vidíme v některých zemích ústup respektu k pravidlům, vlastně růst autoritářství, a to vidíme, jak třeba i nejen samozřejmě mimo náš civilizační okruh, mimo Evropu, ale vidíme to bohužel i v Evropské unii řadu zemí, které nebudu jmenovat, Maďarsko, které prostě ustupuje od demokracie, stává se vlastně trošku už poloautoritářským státem. Vidíme prostě řadu jevů, které vedou k erozi demokracie. A najednou se tady probouzí jakési svědomí, když to nezvládá ta politika samotná, normálně měla fungovat demokracie, jako jak nám ji nastavili ty naši founding fathers, demokracie prostě jako nějaký checks and balances, a najednou to úplně nefunguje. Tak najednou nastupují nějaké profetické iniciativy, které vstupují do toho prostoru a snaží se pomoci té demokracii jaksi k přežití. Jeden z příkladů? My jsme vybrali jeden příklad, který znáte zajisté všichni, a je to jedna z organizací, která je nejviditelnější v tomhle směru teďka posledních 5-6 let. Organizace Milion chvilek, zapsaný spolek, Milion chvilek pro demokracii, která vznikla v roce 2017 a vlastně byla to skupina studentů, kteří cítili tady to ohrožení demokracie, cítili to nabourávání tehdejší vlády a premiéra, střet zájmů, korupce a další témata. Takže vznikly, a asi to sledujete mnozí z vás, a snaží se podporovat demokratickou a kultivovanou debatu nějakým způsobem. Přináší dokonce hodnoty, které, když si přečtete na jejich webu některé ty prohlášení, tak ty formulace těch jejich cílů a těch hodnot jsou mnohdy až jakoby transcendentní, jdou ještě někam dál, než by běžná třeba politická mluva byla. Já si troufnu říct, že vlastně od té doby, co začaly, a jsou velmi regionálně rozšířená organizace, což je na tom velmi silný takový jako prvek, že dosáhli mnoha vlastně úspěchů na té úrovni nejvyšší politiky, že jsou schopni, členové té organizace se docela hodně proměňují, i ty reprezentanti, různě to vedení, ale že dokázali před několika různýma volbama vlastně ve veřejné debatě podnítit diskuzi třeba o volbách vůbec, o povaze svobodných voleb. Před prezidentskou volbou, si pamatuju, byli vlastně taky jedni z prvních, kteří, když viděli tu roztříštěnost různých politických stran, který ještě půl roku vlastně říkali, no my nevíme, koho budeme nominovat a kdo kde bude, tak Milion chvilek pro demokracii uspořádali pár happeningů a takových jako akcí, aby upoutali vůbec k tomu tématu pozornost. Pojďme se o tom bavit, ono to je důležitý, kdo bude kandidovat na prezidenta, kdo se jim posléze stane. Vlastně zdá se to možná hrozně banální a velmi prostý, ale ten jejich hlas, to, že se nebáli se takhle vystoupit do toho veřejného prostoru, donutil vlastně mnohý ty politiky z opozičních, tehdy vládních stran vlastně se tím tématem začít zabývat. Takže to ukazuje, jak i vlastně partička mladých, partička studentů někde v kuchyni doma u stolu mohla začít být tím prorockým hlasem trochu. Samozřejmě mohli bychom jmenovat další. My jsme vždycky jen tak si řekli, zmíníme jednu z těch iniciativ.
k danému tématu, ale určitě prostě u nás milion chvilek. Takhle, řeknu i důležitou věc. Možná, že některé z těch iniciativ znáte více, některé méně, můžete mít různý názor na ně, to je v pořádku, protože ne všechny ty třeba neziskovky, které budeme zmiňovat, třeba úplně každému vyhovují. Podstatný ale pro nás dneska v té úvaze není, jestli všechno, co dělají, je prostě podle našeho gusta. Ale podstatný je, že nějakým způsobem nasvěcují nějaké téma, jo? Že mají ten prorocký, profetický význam, že něco, nějaké téma zvedli, které tady prostě nějak jsme všichni tušili, to je problém. Ale oni s tou odvahou to zvedli. A to téma třeba eroze demokracie je zrovna hezkým příkladem u toho milionu chvilek. Druhým tématem, které jsme chtěli nabídnout jako velká výzva, která je globální skutečně, ale zároveň se dotýká hluboce i naší společnosti, je téma občanských práv a nějaké sociální spravedlnosti. Prostě témata, která mají hlubokou tradici u nás teda, protože jsme prošli komunismem, obdobím, kdy lidská práva byla velmi tvrdě potlačována a tak. A česká společnost zvlášť si vychovala určitý cit pro to, když lidská práva jsou omezována. Jsme vlastně tak trošku, i když jsme poměrně malou zemí, tak jsme vnímáni v zahraničí jako taková velmoc lidských práv, což mě těší, musím to potvrdit, protože se pravidelně podílím na těch konferencích Forum 2000, na těch globálních debatách a tam je zajímavé, že i třeba z velkých zemí s hlubokou demokratickou tradicí přichází k nám a říkají, jo, vy jste Češi, ty lidský práva, vy k tomu mluvte a tak dále. A myslím si, že je to něco, co i některé, samozřejmě my sami máme problémy s lidskými právy, aby to nevypadalo, že my je máme úplně vyřešený, ale právě je to téma, který možná zvlášť jako česká populace je na ně citlivá a myslím, že je náhodou tomu tématu lidských práv, jak u nás, tak i v zahraničí, se tak masivně věnuje, opravdu chválím hodně jedna z těch neziskových organizací, které nám dělají vlastně v tomhle směru neustále jakou vizitku a to je Člověk v tísni. Což jste asi i hned uhádli, to není problém poznat největší českou neziskovku v této oblasti, Člověk v tísni, která vznikla v roce 92 a vlastně byly to převážně váleční zpravodajové a novináři, kteří jezdili do těch konfliktních zón a už jim nestačilo jenom pokrývat zpravodajsky to, co se děje v zemích hlavně bývalého Sovětského svazu, ale cítili potřebu začít nějakým způsobem pomáhat. Lidskoprávně, humanitárně. Je to jedna z našich největších neziskovek a jedna vlastně největší neziskovka ve střední Evropě, ale s přesahem už taky opravdu na většinu kontinentů. Taky možná máte mezi svými přáteli lidi, kteří jsou třeba aktivní nebo pracovně zapojení. Jedním ze zajímavých projektů, kromě mnoha dalších, jako právě jsou humanitární, vzdělávací a různý sociální témata, je projekt Jeden svět na školách. Taky možná někteří znáte zase vzdělávání, vyloženě projekty, kdy ty pracovníci a členové jdou do škol základních, středních a je to osvěta k tematice lidských práv. Mediální gramotnost, velmi zajímavý téma, kterému se věnují moderní dějiny, to znamená, že komunismus a válečný období u nás. Takže Člověk v tísni, velmi reprezentativní příklad. Další téma, které nám vyskočilo určitě jako téma, které je tou výzvou, které je ve vzduchu a kterého se spontánně ujímají některé neziskové organizace profeticky, je určitě téma pravdy a téma informací, zejména informací v tom veřejném prostoru. My jsme opravdu, řekl bych, po dlouhé době zase v období výrazné nejistoty ve smyslu
důvěry v nějaký sdílený narrativ, příběh. Vidíme, že díky možná tomu postmodernímu paradigmatu, relativizaci určitý objektivní pravdy, roste obrovská, jak bych to řekl, nejistota, co je pravda, a toho zneužívá spousta subjektů. Vidíme relativizaci objektivních informací, vidíme cílené dezinformace, vidíme nejen dezinformace, které mají za cíl pomoci jenom nějakým individuálním zájmům, ale vidíme dokonce úplně nové formy státní mezinárodní propagandy, které jsou daleko sofistikovanější, než byly třeba v dobách studené války. A vidíme země, které používají dezinformace jako skutečný nástroj války už dneska. Lež, manipulace, které se šíří technologiemi, které jsou nám k dispozici k dobrým věcem, zejména sociální sítě a tak dále, mají opravdu moc erodovat společnosti zevnitř. Vidíme to opravdu teďka na řadě, u nás to vidíme samozřejmě v mnoha směrech, vidíme to v některých zemích, bohužel jako úspěšný pokus, nebudeme jmenovat některé země, ale Ruská federace se dopouští opravdu úplně bezprecedentní informační války, která snad nikdy nebyla ještě v dějinách přítomná a bohužel přináší ovoce, negativní ovoce pro nás. V řadě třeba evropských zemích už se podařilo ohnout veřejné mínění, takže to ovlivnilo volby a tak dále. Vidíme, co se děje teď na Slovensku a tak dále. To znamená obrovská výzva, jak se postavit tomu té relativizaci pravdy, zejména v tom prostředí třeba sociálních sítí. A jedna z krásných iniciativ, která tohleto téma uchopila, je zase jedna z mnoha, jsou čeští elfové. To je taková skupina, možná taky znáte někteří, ale jsou inspirovaní nepřekvapivě pobaltským prostředím, pobaltskýma zeměma, kde to vlastně vzniklo v tom ruskojazyčném prostředí jako ještě akutnější potřeba, ale s tím, jak dezinformace a dezinformační weby přicházely k nám, tak se sformovala skupina, není to úplně nezisková organizace zatím v tom smyslu, že by byla nějak právně zakotvená, a je to velký takový portál, server, občanský hnutí si říkají, který mapuje a analyzuje a aktivně bojuje proti dezinformacím a proti dezinformačním kampaním na českém internetu, českojazyčným, byť tam mají teď zrovna jsem koukala nějaký i nábor, myslím, ruskojazyčných spolupracovníků. Zajímavé je, že ty členy jsou vlastně lidi z celého spektra společnosti, studenti, lékaři, pracovníci, třeba v nezisku, podnikatelé, právníci a tak, ale je to anonymní. Je to aktivita, kterou dělají anonymně, dělají ji zdarma a opravdu věnují se monitoringu médií a varují před tím, kde dochází k nějakým dezinformacím, manipulacím, propagandě. Na svém webu to prezentují jako, že analyticky mapují nepřátelské aktivity, zaměřené na ničení důvěry, jako jsou ústavní hodnoty, důvěra mezi lidmi. Takže pokud někoho z vás tohle téma zajímá, tak opravdu je to velmi, velmi zajímavá organizace, která nějak spojuje síly lidí, kteří prostě ve svém volném čase dobrovolnicky se tím zabývají na českých sítích. Výborně. Ano, asi bychom nemohli odejít tady odtud, kdybychom nejmenovali další téma, které je určitě ve vzduchu a které je obrovským tématem globální debaty a globální výzvou, kterou je potřeba řešit, a to je samozřejmě environmentální krize nebo a odpovědnost vůči prostředí. Je to téma, které, jak vidíme, prostě vlády a dosavadní politické systémy nezvládají řešit.
protože naopak stojí ještě třeba na určitých principech ekonomických, které vlastně téměř jako odporují nějakým řešením. Proto o to víc ta oblast environmentální odpovědnosti je místem, kde dochází právě k probouzení toho svědomí společnosti v těch veřejných, v těch neziskových organizacích. My žijeme v době prostě toho antropocénu, kde opravdu už prokázaný, že ten člověk opravdu mění zásadně to prostředí, ohrožuje jeho stabilitu do budoucna a mluví se o tom, že prostě příštím generacím necháváme svět v daleko jaksi horším stavu. A myslím, že tohle to probouzí, zejména s tím tématem globální změny klimatu, obrovskou energii v těch profetických organizacích. Tady některé z těch organizací jsou už téměř jurogiví, jo? To znamená, dopouštějí se někdy už opravdu až bláznivých věcí, někdy dokonce věcí, nad kterými můžeme kroutit hlavou, ale možná je to proto, že ten jejich prorocký hlas asi je tak málo slyšet, že právě používají ty jurogivé metody. Jo? Nemusíme s nimi vždycky souhlasit, ale asi je dobrý naslouchat tomu tématu. No a mezi naše organizace třeba, které si myslím, že stojí za zmínku, je například Arnika. Jo, máme ji tam. Jako příklad jeden z velmi zajímavých a taky velmi aktivních v našem českém prostředí, která vlastně Arnika funguje už od roku 2001 a navazuje na další a starší aktivity. A přesně jak říkal teď Petr, vlastně posláním je nejen chránit přírodu a nějak ne zdravotní, ale zdravý prostředí, ale i řešit to směrem do budoucna. Nastolovat ty témata, mluvit o nich a nějakým způsobem předávat veřejnosti relevantní informace k tomu tématu. Přesný, jasný, podložený, vycházejí ze studií. Jo? Je to založený na nějakých tvrdých datech, což zvlášť v oblasti klimatu a tak víme, že často je to spíš jako názor proti názoru. Takže společnost Arnika se snaží pracovat opravdu s nějakýma vědeckýma datama, chránit přírodu a životní prostředí na nějaký lokální úrovni, ale vlastně i na širší, třeba národní, a usiluje i o mezinárodní zapojení, je členem mnoha mezinárodních organizací v této oblasti. Už nám strašně běží čas, takže to právě chci říci, že teď budeme stručnější, ale zmíníme ještě dvě témata s velmi rychlým takovým exkurzem. Jedno téma, které se týká obecně práva žen, práva menšin, jistě všichni monitorujete prostě debatu opravdu nad tématem, které tady vlastně dlouho bylo, ale najednou dneska je velmi silně akcentováno, téma rovnosti pohlaví, práv žen, prevence násilí na ženách. Byla tady obrovská debata a poměrně velmi emotivní ohledně třeba i Istanbulské úmluvy a tak dále. Zároveň ale i práva různých menšin, ať jsou to sexuální menšiny, práva uprchlíků, kteří s nastupujícími vlnami migrace, to začíná být velké téma. Tady to je balík spousty iniciativ, na které chceme upozornit, hlavně kvůli tomu, že tohleta témata začínají být opravdu jako tématy velmi frekventovanými. Příklady? Máme dva příklady, dvě organizace tady a jednou z nich je Organizace pro pomoc uprchlíkům, což je zapsaný spolek, taky už od roku 1991 vlastně funguje na české scéně, až kolem roku 2015 možná se dostal do širšího povědomí společnosti s uprchlickou vlnou, která přišla, takže to je jejich web. A pak jsme si napsali druhou organizaci Česká ženská lobby, což je zajímavý uskupení. Není to jeden spolek, ale je to zaštiťující organizace
mnoha různých institucí a skupin neziskových, který se věnují tématu žen, rovnosti, feministickým tématům a tak dále. Zase, koho to zajímá, mrkněte na web, je to velmi jako široký téma. Tak a z těch námi identifikovaných témat, samozřejmě bychom mohli tady stát ještě několik hodin, ale my jsme schválně jenom vzali několik. Berte to, že je to trochu náš jako pohled, asi byste třeba našli sami mnoho témat, ale jedno téma, který ve vzduchu určitě je hodně, které teďka je horké velmi, a to je otázka digitálních technologií a jejich potenciálu k dobru, ale i ke zlu, jejich jaksi rizika. Nemyslíme tím už teďka jenom, že informační technologie obecně a sociální sítě, které určitě už nějakou dobu se řeší jejich dopad a jejich třeba negativní dopady, ale poslední rok, 2 se výrazně ozvedá téma té umělé inteligence, jejího potenciálu pozitivního, ale zároveň možná rizika pro spousty oblastí od zase prostě zneužití umělé inteligence z hlediska pravdy a informací, z hlediska třeba autoritářství. Mluví se hodně o té digitální totalitě, třeba která nastupuje v Číně, permanentní sledování všude a vyhodnocování, nebo i sociální dopady, kolik zaměstnání vlastně může nahradit umělá inteligence, a to znamená vést teda k velkým sociálním otřesům. Takže i tady je spousta už jaksi iniciativ, které toto téma identifikují. My jednu z mnoha, velmi mnoha, aspoň je Nebuď oběť. Jo, vybrali jsme zapsaný spolek Nebuď oběť, který vznikl v Moravskoslezském kraji původně, už fungují taky zhruba od roku 2009 a primárně se zaměřují na prevenci a ochranu dětí v prostoru internetu, kyberšikany a tak dále. Je to organizace, která dělá ohromné jako množství projektů, podpořených dokonce ministerstvem školství. A názvy těch projektů jsou moc zajímavý, jako s kyberšikanou v duši, workshop Reading Literacy, jo, takže nějaká mediální gramotnost, řidičský průkaz internetového surfaře a témata opravdu, jak přitáhnout pozornost i dnešních dětí a hodně mladých lidí, který vlastně už s internetem a se sítěma vyrůstají, jak mluvit o tom nebezpečí, který to přináší. Je to zatím spíš jako menší organizace, není tak možná profilovaná jako ty předchozí, ale asi je to tím tématem, který vlastně je trošku, nebo je z nich asi nejnovější z těch témat, který jsme dneska naklepli. A myslím si, že jako společnost ještě pořád běžíme s jazykem na vestě a všímáme si toho, že to musíme řešit. Ta téma umělé inteligence, to asi sledujete sami v médiích. A to je měsíc od měsíce se to mění, je to velmi rychlej rozvoj a velmi rychlej posun a mnozí vzdělavatelé a vychovatelé vlastně sami nestíhají. Natož ještě vlastně se na to podívat trošku nějak z většího nadhledu a říct, aha, co je opravdu jako tou podstatou, co je tou příčinou, jak to můžeme uchopit. Takže velmi, velmi žhavý téma, pokud někdo hledáte třeba téma pro nějaký svůj výzkum nebo zapojení. Tak a než dáme slovo vám k jakékoliv reakci nebo doplnění, tak jsem jenom chtěl zmínit na závěr možná malinkatou reklamu ještě jedné z těch iniciativ, kterou jsem zmínil a která je možná tak trošku reprezentantem toho veřejného profetismu par excellence, a to je právě ta platforma Forum 2000, kterou zakládal Václav Havel, kterého já si myslím, můžeme nazvat, že byl jedním z takových
byla jedna z takových výrazných profetických postav našich nedávných dějin a nejen našich. A Fórum 2000 je zajímavé tím, že to není ani akademická, ani politická platforma. Je to vlastně platforma opravdu globální debaty a její metoda je velmi zajímavá. Ta vlastně funguje tak, že vlastně se snaží vždycky nejdřív dlouhou diskuzí identifikovat témata, která právě v globálním světě nějak jsou ve vzduchu a pak je teprve na těch konferencích diskutovat a třeba nabízet nějaké výhledy řešení. A je zajímavý, já když jsem protože jsem toho účasten už asi 15 let, sleduju, tak vždycky tam si ty témata, které jsme třeba tady jmenovali, objeví 5-6 let předtím, než propuknou. Jako kdyby tam byla nějaká taková intuice, například ten průšvih prostě té expanzivní politiky Ruska se tam řešil už asi před 15 lety. Čína a její nástup té digitální totality. Pak témata, jako je samozřejmě obecně umělá inteligence, environment, to prostředí a tak dále. Tyhle věci všechny tam byly. Takže jenom pro ty z vás, který třeba oslovilo to téma vůbec toho veřejného profetismu, tak tady dávám povzbuzení, jako sledovat. Nicméně teď je ten moment, ještě máme čas, kde jsme zvědaví za prvé, kdo tomu chcete cokoliv dodat, třeba jsme vás nějak povařili tou naší myšlenkou nebo myšlenkami, nebo máte konkrétní třeba příklad zase nějaké iniciativy neziskové organizace, která by bylo fajn, kdyby tady byla zmíněná jako taky příklad nějakého profetismu. Případně, kdo třeba máte vlastní zkušenost, že třeba v nějaké takové iniciativě jste třeba zapojeni. Takže cokoliv takového je teď vítáno a tím dávám prostor vám. Tak děkuji za přednášku. Já teda, když se ptáte, jestli jsme v něčem zapojený, já jsem aktivistka Amnesty International a jinak jedno z témat, který jste nezmínili, nebo asi jste jich spoustu nezmínili, který mě třeba ještě napadlo jako důležitý, je duševní zdraví. Ale to, co jsem vlastně chtěla říct, to je vlastně otázka, protože já už delší dobu přemýšlím nad něčím, co jste tady vlastně v tom úvodu zmínili, a to, že jakoby proč třeba ty církve nebo vůbec náboženství ztratilo tuhle prorockou roli. Že když se koukneme na třeba Ježíše a jeho činy a slova, tak on byl vlastně člověk, který byl velmi, přinášel změny, přinášel nový způsob myšlení, hledal to podstatný, pojmenovával to podstatný a tak trochu jako kašlal na nějaký tradice a dodržování pravidel, protože v tom neviděl tu podstatu toho, jako o co se má člověk snažit. Takže vlastně on byl, dalo by se říct, jakoby antikonzervativní nebo progresivní v tom smyslu, že byl opravdu orientovaný na změnu a dopředu. A proč vlastně v dnešní době ty církve plní vlastně, jako samozřejmě jsou jednotlivci, kteří takový nejsou, ale ty církve jako celek jsou spíše konzervativní a některý jsou velmi konzervativní. A u těch problematických zemí, co jste zmínili, Rusko, Maďarsko, to náboženství hraje v tom problému, ve kterém oni jsou, obrovskou roli. Díky moc, skvělý 2 poznámky, můžu, nebo dáma má přednost, kdybys chtěla. Nejdřív děkuji za tu první poznámku, duševní zdraví. Úplně skvělá poznámka, je to výzva, která je poměrně teďka nově otevřená, protože opravdu možná od té pandemie si najednou všímáme, že opravdu duševní zdraví je daleko horším stavu v naší společnosti, možná můžeme mluvit až o určitý pandemii a toho se ujímá spousta skvělých iniciativ. Takže děkuji za tohle a možná, že tady taky nechávám už na vás hledat, ale řadu těch iniciativ jsem měl možnost vidět v akci a je to pro mě jako nesmírně dobrým jako povzbuzením, že zase funguje tady ten hlas svědomí společnosti. K té druhé otázce.
To je nebezpečné mi dát tuhle otázku. Já o tomhle učím celý kurz semestrální. Takže by to bylo na strašně dlouho, ale je to velmi dobrá poznámka. Takhle, křesťanství určitě má obrovský profetický potenciál v sobě, nesmírně. Můžeme říct, Ježíšova postava je vlastně nesmírně profetická, jo? V tom smyslu, jak jsme si to tady definovali. A když koukáme na dějiny křesťanství, jak církev v řadě období plnila výrazně pozitivní profetickou roli. Ať to byly období po pádu Římské říše a stavěla se úplně nově vlastně evropská civilizace, tam sehrály třeba monastický centra, tak obrovskou nejen konstruktivní, ale i profetickou roli. Jo. Pak v dobách třeba těch velkých krizí, ať to byl vrcholný středověk, reformace a tak dále. Myslím si, že ten problém, proč církve dneska se jim nedaří úplně být tím pružným prorockým hlasem. Já jsem tady řekl velmi zkráceně, mnoho církví se příliš zabývá samo sebou. Jo. Myslím si, že církve žijí teďka v určitém těžkém období, kdy dlouho byly součástí evropské civilizace jakoby institucionalizovaně. Byly provázány s tou společností a poměrně nedávno, když to vezmeme vám z hlediska dějin, došlo vlastně k té radikální sekularizační proměně. Církve vlastně staletí a staletí vytvářely struktury a svoje nějak způsoby fungování vázaně na ten stát a na tu společnost. A najednou teď mají stát vlastně v té společnosti jako nezávislé instituce, které vlastně mají mít nějaký jaksi duchovní hlas a impuls do té společnosti. A toto si myslím, že ještě nezvládají. Mnohé jo, některé více, některé méně a myslím si, že to asi chce ještě čas. Že řada těch církví prostě musí projít nějakou vnitřní proměnou, reformou, a to nejen institucionální, ale bych řekl i mentální. Jo? Možná se trošku vracet k těm paradigmatům církve prvotní, možná církve mají být více hnutím než institucí. Jo. Potom hodně zrovna mluví Tomáš Halík, takže tady odkazuju na jeho literaturu, ale myslím si, že je to skvělá otázka a bylo by to na krásnou dlouhou diskuzi. Děkuju. Nějaký další dotaz? Postřeh? Já bych se chtěl zeptat, jestli a případně jak moc vnímáte třeba prorockou roli současného papeže Františka. Díky zase za skvělou otázku. Asi vás nepřekvapí, pokud jste v ní vnímali, že řeknou, že ano. Myslím si, že ta postava současného papeže je nejvíce prorocká za posledních x papežů určitě. Ty papežský úřad je instituce, ale hraje roli, jaká osoba tu instituci na sebe bere a jaké má ta osoba charisma, jaký má vnitřní charakter a prostě dary a jak je stavěna. A myslím si, že papež František, neboli původním jménem Bergoglio, že je člověk, který je z povahy věci více posazený v té intuitivní rovině, je schopen vnímat některé věci v nějaké hlubší souvislosti a to znamená, je schopen do toho úřadu, do té instituce vnášet právě velmi silný prorocký podněty. Jo? A myslím si, že to je na jednu stranu krásný a na druhou stranu samozřejmě to vyvolává určitá napětí, když se koukáme do Starého zákona, třeba tam vlastně vždycky instituce náboženská a ten prorocký úřad nějakého proroka byly vždycky v nějakém napětí, jo? Tvůrčím napětí, často i destruktivním napětí, ale napětí. A tady najednou instituce i ten profetický aspekt se najednou potkávají v jednom člověku. Je to zajímavý a
při profetičnosti tohoto papeže se nedivím, že některé konzervativní kruhy v církvi se chytají za hlavu, protože jsou pro ně je opravdu těžko uchopitelný, ale myslím si, že je to velmi dobře, protože to přináší právě šanci, že se církev v některých zásadních věcech posune právě směrem k větší jaksi profetilitě a schopnosti být jaksi opravdu tím hlasem ducha do dnešní společnosti. Takže díky. Určitě. Ještě někdo? Tamhle byla jedna ruka a pak tamhle. Moc děkuju, velice podnětný. Všechny tady ty poznámky. Já nad tím trošku cítím takový, nad tím cítím svorník té milosrdné lásky, Caritas, která jaksi sama budí v lidech potřebu pomoct, jo, že to v nás prostě je. A tady ty novodobí výzvy jsou teda samozřejmě jednoznačný. Myslím si, že to je i v těch tradičnějších, humanitárních pomocích, kde já třeba spolupracuju s Mary Meals, kteří se snaží mírnit hlad ve světě. A to si myslím, že je taky prorocká vodní organizace, která vidí to otevírání nůžek mezi bohatým světem a tím chudým. A je potřeba to ukazovat a lidi chtějí pomáhat, akorát prostě potřebují ty podněty. Takže toto je jedna věc. Podobná věc je třeba pomoc úplně individuální Ukrajině, kde zase lokálně my pomáháme třeba s sbírkama ve farnosti a posílá se to na Ukrajinu a toto prostě v lidech je. A je úžasné, že to v té společnosti je cítit a že na to lidi odpovídají. A já to cítím jako vanutí ducha prostě, který jde jaksi od spodu, možná ta reakce na tu církev, že to jde od spodu přirozeně ze lidských srdcí, ne z té instituce. Tak, ale je potřeba prostě aktivitu. Takže to je jenom takový poznatek z mé strany. No. Díky, to je perfektně řečený. Díky za Mary Meals, skvělá iniciativa a zase, ano, to rozevírání sociálních nůžek ve světě, obrovský problém, který má dopad potom na politickou stabilitu v mnohém a tak dále, i na migraci a tak dále, to znamená opravdu iniciativy, které jdou tímhle směrem, jsou opravdu strašně jako důležitý a zase tím lesem. A děkuji za tu poznámku toho Caritas. Já si myslím, že člověk nemusí být věřící, přesto nějak vnímá, že ve vzduchu něco vyššího je nějaká, já tomu rád říkám, ta prozřetelnost, která probouzí v lidech opravdu duch, který probouzí pak v lidech tu potřebu ty věci pojmenovat a řešit. To je fakt profetický dar. Děkuju. Něco? Jo, a nechceš mít. Tak děkuji, já mám jenom nabídku ještě jednoho tématu a to je tím, že vlastně my nemáme absolutně žádnou představu, jak bude vypadat svět, až naše děti vyrostou, protože to množství informací každým rokem je jako násobný a dovedností a znalostí a vědeckého výzkumu, že vlastně ten systém vzdělávání absolutně vůbec neumíme uchopit v téhle světě a nikdy v dějinách takovýhle problém jako nebyl. Sice byly nové znalosti, ale byl nějaký systém, na který se navazovalo, ale teď je vlastně úplně, ale úplně mimo mísu, protože naše děti budou potřebovat řešit úplně jiný problémy, než teď vzdělávání nabízí. Díky moc. Myslím si, že je taky řada neziskových organizací, které už tohleto taky začíná řešit a vůbec jako změna vzdělávacího paradigmatu. To je tak veliký téma, který je ve vzduchu a v českém prostředí zejména, takže jsem taky to rád a díky za tuhle poznámku. No, ještě tady máme nějakou. Pokud ne, tak jako asi bych udělal těžký hřích, kdybych na závěr nezmínil jako povzbuzení. My tady jsme drtivá většina, možná všichni skauti, nebo máme aspoň skautskou krev. A já si myslím, že vlastně, jak to zmínila už Adéla, skauting vznikl jako profetické hnutí nesmírně a vlastně z povahy věci, tím, jak je stavěn, jaký má hodnoty, jak je vlastně ukotvený v nějakých vyšších hodnotách, tak je vlastně nevyhnutelně odsouzen plodit profetické lidi. Tak vás chci jenom povzbudit k tomu, abyste to v sobě nechali bublat, abyste byli těmi proféty, těmi proroky doby, to znamená vnímat, co opravdu cítíte, že je
naléhavé, co je ve vzduchu a nebát se zapojit do různých iniciativ, které tady byly jmenovány nebo i ne, každý podle toho, které ta oblast s vámi hýbe. A samozřejmě díky i za to, co už děláte, protože scouting sám o sobě svou existencí, a za to jsem nesmírně vděčný, vlastně obrovsky kultivuje do budoucna nějakou duši téhle společnosti, včetně té její profetické funkce. Takže díky za to a děkuji za pozornost, děkujeme za pozornost a povzbuzujeme k profetismu.